otevíráme dnes výstavu Václava Hoštíka. S jeho dílem jsme se u nás v minulém půlstoletí z různých důvodů nesetkávali často. V posledních jsou obrazy a kresby neobvyklý zájem. Také Náchodská galerie stála o to připravit úspěšnému Východočechovi výstavu. Naše výstava představuje tzv. Třetí období Hoštíkovy tvorby, tedy práce z období od počátku 60. let do současnosti. Vzhledem k tomu, že umělecká produkce Václava Hoštíka záhy opouští ateliér a rozchází se po většině, na reprezentativní kusy ze sbírek některých státních galerií České republiky. Výstavní soubor představuje práce z technických důvodů uzavřené, Galerie hlavního města Prahy, Středočeské galerie v Praze, Galerie umění v Karlových Varech, Galerie moderního umění v Roudnici nad Labem, Galerie Benedikta Rita v Lounech, Severočeské kolekci, která jistě podá obraz o Hoštíkově uměleckém směřování. Václav Hoštík maluje bezmála 60. Od samého počátku bylo poznamenáno hledáním ideje, která se pak víc a více ukazovala být ústřední. Sledoval představu velkého počátku světa, stále si kladu otázky pro něj i pro jeho tvorbu mimořádně důležité, co je vesmír, život, myšlenka, hmotná energie a jak spolu souvisejí. A získal několik informací, které znovu projektovali jeho představivost a nabídli mu zejména v tvorbě od počátku 60. let náměty k obrazu. Současně na příště budou Hoštíkovy malířské vize trvalým podivuhodným dialogem rozumu a citu. Zpočátku pracoval ve smyslu tradic moderního umění konce 19. a začátku 20. století. Počátkem 40. let studoval raně křesťanské umění, umění vztahy, ono ztracené vědomí jednoty a sounáležitosti k celku. Uvědomil si také duchovní hodnoty této tvorby a zaujala ho jejich stylová stvárnění. Od druhé poloviny 30. let o jeho oproštění od přírodní podoby. Potřeboval na tvaru co nejjednodušší nalézt hodnotu nemateriální povahy. Pracoval s barevnou hmotou a se světlem. Barvy a ať již pak Václav Hoštík zhruba od konce 50. let stvárňuje cokoliv, pohybuje se jeho malba vždy na pomezí abstrakce. Zkoumá a ověřuje možnosti formální stránky nosnost a únosnost zcela volné na realitě nezávislé tvorby. Stojí za připomenutí, že od poloviny 30. let byl jedním z prvních průkopníků abstraktní malby u nás. Malíř zavrhl tradiční principy výstavby obrazu a malbu zcela podřídil dominantní myšlence. Existují proudy kosmické energie, které pronikají plátno pojal jako operativní pole, jímž prochází síť energetických proudů všemi směry. Na jeho ploše organizací barevné hmoty zaznamenával svou představu vesmíru. Tato sama působí harmonizujícím dojmem, způsobem.
Její energetické vyzařování navozuje ve vnímateli pocit aktivního klidu. Tvorba Václava Boštíka intuice, umělecká fantazie a cit, napojený na energetické kosmické proudění, je posvětili na výsostné umění příjemných estetických kvalit. Dá na otázky o vzniku a podstatě veškerenstva, které není stejně ničím jiným než hmotou, jejímž principem je vlnění, tedy pohyb, a pohyb rovná se život. Po formální stránce jsou Boštíkovy obrazy vznikají nejprve obrazy monochromních tónů, později zářící barevnými spektry podle toho, jak se postupně formovalo Boštíkovo mimořádné spirituální vidění, překračující meze jakékoliv obecné ke stvárnění reálných modelů, ale k postižení zcela nekonvenčních konstrukcí kosmologických, do nich se mísí i prvky přestav biblických. Které se v 60. či 80. letech intenzivně rozvíjely. Otázky po vzniku, podstatě a podobě vesmírného univerza si tedy malíř klade opakovaně již desítky let. Úsilí o uchopení nepochopitelného a konečně umělecké výsledky vzbuzují úctu v mezinárodních souvislostech. Co vede která byla k této výstavě vydána, potom vypovídá několik vybraných textů Václava Boštíka, jimiž v průběhu téměř 4 desetiletí vyprovodilo dílo dobře přibližují. Kromě toho jsou a zůstanou aktuální svým věcným a především lidským obsahem svobodném zápasu dobrého člověka, jenž se nenechal zmást rozličnými tlaky a vlivy a zůstal při nalezených hodnotách. Daleko jim předstihl dobu. Thank you.
tady vítám. Vítám vás za firmu BIM, protože firma Rede v podstatě byla pověřena z části organizovat i tuto vernisáž, především tuto druhou část, kdyby se skromně, podotýkám skromně, měla firma BIM představit a prezentovat. Vítám představitele okresu, vítám představitele města, vidím tady pana starostu, vítám i ostatní a vítám především i tvůrce milého a pěkného, myslím si, že i zdařilého katalogu, který jste mohli zhlédnout. Ať je to pan ředitel Kovaříček za firmu Rede, která dělala typografii, ať je to pan Fogel, což je v podstatě věc knihvazba, a ať je to i tam ten pán, který stojí skromně za mnou, to je grafik pan Nědílek. A to je pan Vít Volheň, ředitel firmy Inc. společnost s ručením omezeným. Děkuji, abych představil krátce naši firmu, která tímto přechází z Nového Města nad Metují do Náchoda. Naše firma se zabývá finančními operacemi, především finančním leasingem, a v současné době přecházíme teda do Náchoda, kde jsme pronajali dům na náměstí. Já bych chtěl poprosit pana starostu, aby se ujal slova a v podstatě řekl to, co v něm uvízlo během dnešní vernisáže. Děkuji. Milí přátelé, na rozdíl od úspěšného bankéře, váženého pana ředitele Volhejna, bych já řečník měl být. Nicméně chci se vám svěřit s takovými osobními pocity posledních chvilek, které jsem dnes prožil. Přicházel jsem do těchto krásných prostor okresní galerie Náchod po zhruba 10 velmi závažných jednáních a lituju pouze a jedině toho, že jsem nenašel 60 nebo více minut. Já bych snad řekl jenom, připojit si na setkání, že jsme se tu v takovém hojném počtu sešli. Těší mě, že se tady sešli finančníci, že se tady sešla reprezentace kulturní, těší mě, že se tady sešli lidi, kteří tu výstavu připravovali, kteří se podíleli na vzniku prostě té publikace a prakticky všeho ostatního. Všem děkuji a všem připojím.